je to biznis, že jo, takže ty kluby chtějí vyhrávat, tak já jako tomu rozumím, v tom, to jsou to profíci, že jo, to je to samé, když někdo od někam odejde, jako zrovna třeba teď Kondelík někam odejde a Budějcích na něj pískají, já tomu rozumím, je to divný podepsat někde rok dopředu smlouvu, ne, já nevím, jestli to je běžný, ale je to zvláštní minimálně. Ne, tak je, on mě jako je dobrý zmínit, že už se to může, no to, že hráči, je... který mu v té dané sezóně, po té sezóně končí smlouva, může už podepsat na další ročník s někým jiným. Nemůže to podepsat někdo, kdo má ještě další třeba dva roky smlouvu. Ve Švýcarsku je to běžný. Já si myslím, že to je v pořádku, protože se to dělo neoficiálně prakticky pořád, že hráč v prosinci už se podepisoval věděl, hráče, no, který měl smlouvu. Ale tak to je prostě, takhle se to dělá. Jako nemůžeš čekat do dubna, do května, ten trh už bude rozebraný a prostě nemá šanci. To mě si taky podepsal dřív, ale pak si mi taky dřív ukončil. No, chci říct, že ty jako borci se tím živějí, že jo, takže když dostanete nabídku někde moderovat za 10x víc peněz, tak budete to minimálně zvažovat, jo. Samozřejmě, takže já tomu rozumím. Kdybyste něco měl, navíc, ale klidně se můžeme popovídat. Navíc to, a hokej teda speciálně, to poměrně dost jako specifický sport, zranění a tak dále, ty lidi dlouho nevydržejí, že jo. A je to strašná dřina, že jo. Jako to si málo kdo dovede představit, kolik je to práce, těch tréninků a to všechno, je to strašná dřina. Takže rozumím tomu, že někdo dostane nabídku a moc nechápu ty fanoušky, kteří jako jim to dají sežrat, jo. Protože prostě tak to je, oni sami taky změnějí místo, když dostanou lepší nabídku. Jo. Já jsem jenom chtěl dodat, že je to běžný, ale nemělo by se to zveřejňovat. No jasně. Protože tím vytváříme, a já už jsem to někde říkal, nedokážu si představit, že by klub hrál schválně špatně. O tom, jak jsi mě ukončil kariéru, nebo o čem? Ne. ty už si nechtěl rád. Já to vysvětlím, já jsem hrál svůj poslední sezonu v Plzni, kde byl Tomáš sportovní manažer a měl jsem smlouvu na 2 roky a po té první sezóně jsem byl zavolaný do Kamberlíku a Tomáš s Martinem Strakou mi řekli, no Kuba, už s tobou nepočítáme. Jo, ale tak zavolali jsme si tebe, řekli jsme to mezi 4 očima sobě do očí, tak jak by to mělo být a nedozvěděl se to od někoho jiného. Samozřejmě, tento sport jsou příjemné věci, jsou nepříjemné věci, že jo. Samozřejmě pro mě to taky nebylo příjemné, ale jsou věci, které musíš udělat. Protože bez toho se jako dál nehneš, takže, ale abych se k tomu vrátil, že většinou se to nezveřejňuje a proto jsem tady zmiňoval, že ta logika... Ale pojď se obejmout, prosím tě. No, dobrý, to bylo. Ne, proto jsem to zmiňoval, že ta výměna je logická, protože tam se to prostě, Pardubice to dali ven a tím vytvářeli obrovský tlak na toho kluka, samozřejmě i na Budějovice a tak dále a tak dále. Nevěřím, jak jsem chtěl říct, nevěřím tomu v dnešní době, že by kluk schválně hrál špatně, aby ho pustili. Hraje si o svoje peníze, o svoje jméno, o další kariéru. Tam jako může se stát, že se nedaří, je to sport. Ale proto jsem chtěl říct, že by to mělo zůstat jakoby neveřejnou záležitostí, aby se právě nevytvářely tyhle ty tlaky potom na toho kluka.